Tady to United Colors of Rosice. To je garážová kolonie v Rosicích, což je čtvrť u Pardubic. Líbilo se mi to jenom proto, že to je barevný. V té době jsem ještě neveršoval, jenom jsem dělal takovýhle popisky, jakoby rádoby vtipný, protože jsem si říkal, ta fotka je blbá, tak budu lidi bavit textem. Tesla, pardubická továrna, kde vznikaly radiomagnetofony, diamant a podobně. Tenhle rok půjde k zemi, protože se nikomu ve městě nelíbí, už je stará, tak jsem to rychle běžel vyfotit, dokud to platí. Tady to jsou toalety, kousek od Jaroslavic na Jižní Moravě, a mě zaujalo, jak ty dveře vypadají hnusně i na té kanibutce. Že to jsou dveře, které nevypadají pěkně ani v interiéru a dokonce ani když se použijou tady. Havířov, potravinový obchodní dům Labužník, Bronislav Fila, architekt. Je tam úžasný to logo, kromě toho řešení toho baráku. To logo vymyslel pan Firla a odměnou mu bylo tehdy jedna lahev dobrého vína, žije to furt. Pořád jsme v Havířově, socialistický realismus, úžasný dvorky ve vnitrobloku domů, tady šla mateřská školka si hrát ven dopoledne, dvě děti se odpojily od skupiny, od prolézače a jako prolézačku použili to klepadlo. Já jsem jim řekl, že nefotím, že se nemusí stydět, a tak jsem je pak vyfotil. Železářství na náměstí v Litomyšli. K tomu už jsem, myslím, tehdy vymyslel verš, líbí se mi tyhle ty rastry, rolety, nebo tak nějak. Mně se líbí ta tam říš nůžková. Je to taková poctivá řemeslná práce, chrání to, vypadá to pěkně. Havířovský nádraží, úžasný op-artový strop, skvěle řešený interiér, to není potřeba nic říkat. Nemám tady mluvit o své práci, ale tady to jsem fotil během natáčení reportáže o tom nádraží, jenom protože se mi to líbí. Architekt Josef Hrej se mnou. Moravský minimalismus. No, to je škoda kazit komentáře. Jako kam se hravou všechny jiné funkcionalistické baráky a nějaký turismus. Barandovský, terasy, místo, kam chodila Adina Vanglová, Lída Bárová, Nataša Golová, teď tam chodí její holky se prezentovat. Zase vzniklo to při pracovním natáčení, potřebovali jsme tam klid a zjistili jsme, že nás někdo předběh. Za chvíli slečny sundaj, ty kožený bundy nemají pod tím nic. Výjimečná fotka, kde není architektura, šel jsem si ráno koupit rohlíky do naší samoobsluhy, zjistil jsem, že akce není třeba jenom na džusy nebo na kávu, ale takže byl jiný víkendový prodej našeho strany. Úžasný logotyp Praha, Davidce, nevím, kde je autorem tady toho fontu písma, ale líbí se mi. Ještě vlastně vysvětlení, jak jsem to začal fotit. Jak mi všichni kolem mě říkali, že jsem divný a proč to fotím, a když viděli ty fotky, vodu k nebi vznes Karel Kress. Karel Kress je autor tady toho vodojemu, který stojí v Chodivě. A lidi se pořád ptali, proč to fotím a že mi nevidí do hlavy, tak mi přišlo, že je to nějaký divný, tak jsem šel si udělat takový vyšetření, že mám problémy s komunikací na Aspergerův syndrom. Hrochův týmec, normální obytný domy pro dělníky v cukrovaru. Jednoduchý režijní zdivo, bezúdržbová fasáda, funguje to už desetiletí. A na těch testech mi vyšlo, že mám na té škále, kde je maximum 200 bodů, což už je jako ta dobrá hranice Aspergerova syndromu. Betonové odpočívadlo u bývalého rybníka v Bohdanči u Pardubic, který nechal plukovník udělat pro svoji ženu, která se tam ráda chodila dívat na rybník, tak jako důkaz lásky tam nechal udělat tady to sedátko. A mě na té telefonní ústředna v Praze v Davicích, k tomu jsem napsal článek Chvála Valus Alu, jakože je to z hliníku, protože v té ústředně byly ty telefonní stroje a strašně se to přehřívalo a celý plášť té budově je z hliníku a funguje jako jeden velký chladič.
Protože ta budova je schovaná až za tím a mezi budovou a tím pláštěm je mezera, tam proudí vzduch a ochlazuje všechno to zařízení. Kde domov můj Škroupův dům v Osicích, v rodišti autora hudby naší státní hymny, jednoduchá stavba z 30. let, tak vždycky, když zpíváme tu hymnu, když vyhráme v Nadánu, tak takhle dopad pomník na autora hymny. Teď to dopovím, teda si Barandov. To tam vidíte. A mě na té škále 200 vyšlo 166 a to jsem si řekl, Hergot, chlapče, to překročilo i tvůj inteligenční kvocient, tak s tím něco dělej. Tak jsem začal komunikovat skrz ty fotky, no, takže... Dům cukrovarnické rodiny pana Mandelíka v Radboři u Kolína, architekt Jan Potěra, nyní opraveno, funguje to jako hotel. Tady to není nijak naaranžováno pro současnou podobu, takhle to tam bylo v době, kdy tam bydlela ta Mandelíková rodina. Vynikající tapety, fontánka. Pardubický New York, mám hrozně rád požární schodiště, tady to je zadní trakt hotelu Zlatá Štika. A vždycky se mi to líbilo v amerických filmech, jak tam utíkají zločinci a drnčím to pod nohama, to schodiště. A v Pardubicích ho máme taky, no, pěkný. No, budova elektropodniků v Praze v Holešovicích, autor Adolf Benč, pozor, není to Adolf Beneš, ale Adolf Benč, a za ním prosvítá kostel na Štrosmajerově náměstí, takže takový pěkný propojení klasického funkcionalismu a